Zdravím vás, přátelé, Česko-Norsko. Jste taky tak nadšení z toho, jak naši zatím plují pěkně mistrovstvím světa. Já věřím, že to bude pokračovat, protože si tam asi sedla dobrá parta s Norama. Noři jsou zvyklí jako Liberec na zimu, takže jim ten led bude vyhovovat, ale my i tak přesto je porazíme. A bacha, vysokým rozdílem, myslím si, že to bude víc jak o 5 branek. Jsem velký optimista v tomhle tom. Vsadíte si i vy na to, že padne tolik branek a že vyhrajeme? Já vám radím, že ano, protože Nory zvládneme jak nic a udržíme první místo v tabulce. Mějte se krásně, zdarec Mercedes.